Prav si žil Ježek Bohuš, měl ženu Božku, měli moc štěstí a smůly jen trošku. Byli čilí a zdraví a hřálo je mládí, a tak píchali často a píchali rádi. A tak ještě máma přišla s novinkou, že tátu obšťastní ještě rodinkou. Samozřejmě, že táta nebyl jediný, komu se hrdostí zježily podliny. Za pár dní v pelíšku pískalo pár ješčat, 3 ještě kluci a 5 ještě děvčat. V širokém okolí nebylo hezčí, než jejich veselé rodinky ještí. Ať už byli špinaví, anebo čistí, od rána do večera dováděli v listí, ale ani jejich dětství nebylo věčný. Vyrostli věští mladíky a ještě slečny. Pak ale mladý Ježek Olin zjistí, že je už velký, než aby se hrál v listí, a tak opouští své rodné doupě, protože už si tam prý připadá hloupě. Rozhodne se tedy pro odvážné gesto, opustí venkov a navštíví město. Na cestu zbalí si z jablek křížaly, do kapsy dostane pro štěstí žížaly. Rozloučí se všemi blízkými ježky a vydá se do města po svých pěšky. A i když ho čeká pochod dlouhý, kupředu ho pohánějí ježčí touhy. Snad může jen děkovat náhodě, že pro velkou žízeň stavil se v hospodě a tam mu stolečku v rožku zahrádky spatřil ježčí dívku jak princeznu z pohádky. Setli se pohledy a stačilo málo, aby ježčí srdíčko láskou spálo. K jejímu stolečku vydal se pomalu, po cestě z kapsy vytáhnul žížalu. Trošičku nesměle tu ježčí slečinku pozval na lahodnou biosváčinku. Pak tahle překrásná ježčí blondýnka prozradila mu, že
táta sedí na zápraží a i když do něj slunce praží, on se tomu jenom směje, pivo za pivem do sebe leje. Mámě hledí radost z očí, kolem ploty se od rána točí. Dneska se jí celkem daří, Řízek za řízkem smaží. Můj táta vždycky říkal hochu, zamysli se nad tím trochu, co budeš ze života mít, když najednou přestaneš pít. Můj táta říkal, chlapče zlatý, pokud nevíš, ptej se táty. dej si raději ještě sklenku. Vždyť nevíš, co tě čeká venku. I když venku hustě sněží, V televizi ordinace běží vždycky musíš zůstat svěží a bez piva to zvládneš stěží. táta vždycky říkal s vážnou tváří, Hochu, nečekej, až přijde stáří, život náš je příliš krátký, aby si se s pitím držel zpátky. můj táta nikdy nestrácí hlavu a říká, že patří k dobrému mravu. Mít játra v dobrém stavu, A tak pije jen pro zábavu. moje máma ho vždycky chválí. Jak mu to v hlavě skvěle pálí. A i když se mu jiní smáli, V hospodě se denně válí. Táta volá synku, už je pátek. pro každého alkáče svátek. A tak pro začátek Otevřeme si pár zátek. Mama, to je moudrá žena, vždy pozná, když se blíží změna. tátová nálada prudce klesá dolů. Z nedostatku alkoholu A tak všeho honem nechá. a na pomoc mu rychle spěchá. Jedna vodka přímo dožil, než aby se dědek složil. Ty, dětku, jeden bláznivej, jen si toho života užívej. Podle chuti si nalívej. Vždyť nechceš uříct slízlivej. Vodka v žíle svěží vánek Dědek skáče zas jako Janek, a babička vždy žena pečlivá. zas živou vodu mu nalívá. S každou kapkou lihu dožil, dědek opět rychle ožil. V tepnách proudí čerstvá míza, Dědek tetelí se jak ve větru bříza. a tak plynou šťastná léta. Dědek po alkoholu vzkvétá. Chlap jak hora, mužčinu, S chlastem zvládá každou dřinu. až jednoho dne se zalíbil dámě, zdvořile jí nabídnu rámě. Skotačil spolu v suché slámě. Jeho smůle se to doneslo mámě. Máma kleje ty šmejde křivý, Zbal si ty svý hadry všivý, nechej si tu svou novou kurvu. zmiz dřív, než ti ptáka urvu. Jenže milá nová paní o jeho koníčku nemá zdání. A už vůbec žádné pochopení, Pro bujare popíjení. a tak láteří mu zas a znova, Že se jak to hovado chová. a že prý pro Pána Boha Bude jí líp, když bude vdova. Už ani nespávají spolu, už nesedí u jednoho stolu. a tak táta z toho bolu Koupil si láhev metanolu. večer sám v posteli leží. Divné myšlenky mu hlavou běží. Proč vyměnil hodnou mámu
za tuhle vychcanou dámu. Dneska už je všechno jiný Nad tátou leží metr hlíny a na ní stojí velký kámen. a na něm je psáno Spiritus Sanctus. Amen. Na panáka, pak si dám svých 8 piv a svět je krásný jako dřív. Úspěšná byla moje snaha, na duši rozlevá se pocit bláha. Co můžu teď přát si víc, než vyrazit směle do ulic? Ale kde mám svoji tašku, co v ní nosím záložní flašku? Přece to neponechám náhodě, tak raději stavím se v hospodě. Tam najdu si útulný koutek na ukojení dalších choutek. Neláká mě světlo denní, počkám tady do setmění. Dnes má šichtu vrchní bára, jako vlastního se o mě stará. A já pozoruji její ladné tělo, dokud nejsem nalitý jak tělo. Bára skloní se k mému uchu, šeptá, běž se nadýchat vzduchu a můžeš přijít zase zítra. To má pravdu, holka chytrá. Cestou ven zas chytám slinu a tak si koupím láhev džinu. Před hospodou tma jak v ranci, trefit domů nemám šanci. Nahoře to bliká, něco mě sleduje, to velký bratr mou prdel špehuje. To je ten žmírák stále bdící, já schovám se před ním v popelnici. Sedím uvnitř, je tu tma ticho, plechový kámoš má prázdné břicho. Co to má chudák za život, měl bych ho pozvat na pivo. Čumím ven a jsem si jistý, můžu vylézt, vzduch je čistý. Podél zdi se tiše kráču, za mnou je jen trocha smradu. Pak někde v parku se myhla, blondýna krásná štíhla. Její hlava celá je zářivá a z dálky se na mě usmívá. I když byla celkem vysoká, hnedka jsme si padli do oka. Ona na mě z dálky mává, jasné znamení mi tím dává. Pocit štěstí ve mně pučí, hned padli jsme si do náručí. Překvapivě kořistnadná je, nevím proč je tak chladná. Pak si všimnu, má jen jednu nohou, studená je a celá z kovu. A tak místo krásného vampa v mém obětí je pouliční lampa. To je smůla, usta hromu, kašlu na ní a jdu domů. Tohle přece není fér, nemůžu najít správný směr. Houby vidím, tma jak v pytli, sakra, teď mě záda chytly. Bílá čára klikatá jak zmije, do očí mi cestou bije. Motám se jak kreten v mlze, nafízla se šklebím drze. Najednou ani jak nevím, ve škarpě jak hovno ležím. Hledím na toho příslušníka, s vážnou tváří něco říká. Nechápe, že já jsem v tísni, když se musím bránit žízně. Blbých řečí už bylo dosti, já vyhýbám se střízlivosti. A tak v bistru na schůdku dám si zas nějakou lahůdku. 20 dek
Polka pařížáku, k tomu utopenci zla.